Teď. Tak čau, to lidi, tady je Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u této takové speciální série. A co je to za série, Zakir, můžeš ji nějak popsat? No, tak tu budeme stavět domy a vy rozhodněte, kdo postaví krajší. No, tak za jeden díl to asi nestihneme. Jo, počítáme, že to bude třeba tak na 200. 5-6 dílů maximálně, každý baráček. Cože? Tak kolik chceš dát ty? Co mě s tím dostávat, tam spadni dole. Nahonuje ta. Nahně. Ale klid, prosím tě. Budeme to tu ničit? No, přesně, takovou pěknou vesničku a teď tady chceš rozbombardovat. Začal jak tady teď postřílat ty šípy. Nahně. Jo, čili jinak dneska máme neděli 20. No ta ne, neděli, pátek 27. února. A teďka je 3:30 dopoledne, Zekir. Páni. Tak jo, takže kdy začneme stavět, aby se možná začal někde poblíž. Tamhle je láva, čili tam se stavět asi nebude. Vytáme ti to hoří, dáme, máš ohýnek. Jestli chceš, tak se můžeš jít to opít. A můžeš tam udělat ten svůj rituál. Ne. U lávy. Ne. Tam tak kde začneme? Tu kabel. Kde? Tu kabel. No tak si to neviděl. Vytyč, tak si někde určitě kde budeš stavět. Tam je ta láva, tam bych moc nestavil. A tu budem stavat more. Ale já chci mít takový pěkný baráček. Jo, uvidíš, já si tady využiju takhle hezky ty cesty, co tady vede od té vesničky. Malinko si ji přetvořím. Nemáš cestičku. Mám? Nemáš. Mám? Nemáš. Mám? Nemáš. Wow. Ale mám cestičku. Počkej, já si těž urobím cestičku. A já si ji urobím od těch kostolíkoch. A prostě jsme se rozhodli, že jeden od druhého nebudeme kopírovat, že tady každý bude mít nějaký vlastní design, že ano? Tak pozerat, co můžeme, ale kopírovat nein. A to jsme si ani nehovorili, takže ticho. Ale teď jsem to řekl, takže teraz. Tím, čo? No a co? Tak to nevadí, že jsem to řekl teďka. Vtedy jsme se dohodli, že nebudeme kopírovat, a teraz to povedal iba. No a co? To? No jsou. A jak má zase to svoje invisibility, mě to je úplně jasný. Nemám. Veď no jsem... ne, tak kde jsi? Tu. Jo, dáme si. Tu jsem. Tady bys měl, pojď. Tady takhle, na druhé straně vesničky bys měl takovou pěknou cestu, ti tady vede. Tady to máš tak hezký zakončený. Tady bys měl no. Pěknou cestu a nemusel bys nic stavět, vidíš? No můj, však tu už jdem, ta ticho chod svojí... Ale... Zoli. Hej, uklidni se, prosím tě, neřvi tady. Kurňa, natáčíme sotva. Tedy čo? Natáčíme, dáme chvilku a už tady řveš. Toto vtedy povedal, jsem ho zabil za šipom a zvukom. A tak jsem to neřekl, já jsem to řekl trošku jinak. Ne, ale to poslední slovíčko tam bylo. Ne, měl jsem poslední asi dvě nebo tři slovíčka, takže... Ale ne, že to poslední slovo tam bylo. Jsem povedal, co si chuchy? Ale... Dobré. Ne, počkej, co já to dělám, pane bože. Já použiju svůj design, co mám z Let's Playe. Přece jenom lidi to chválej, ten design. Já vím, čo použijem toto, čo mám na tom, na Skyboku robené. Takže to bude to samý. Doufám, že ne. Odkadil to asi bude. Odkadil. Čili, takže to máme takto. Ne, toto ne. Počka, to si nechám, to se jim bude ještě hodit. Kde to máme teďka? Tady to není, jo to je vlastně tady, pane bože, já už vůbec nevím. Já se v tom kreativu vůbec nevyznám v tom inventáři. Je mi jasné, že všetci budou hlasovat těba. Ovo jsou to tvoji fanoušici. Tak, taky tam máš pár fanoušků. Tak. Ne, ale fakt, když tak to zkuste nějak objektivně to hlasování. Umory výrazisti. Toto je toto. To rasismus. Já dělám rasismus, že se budeš divit. Iluminati. Youtubery jsou iluminati. Jo, hlavně, že mezi tě patříš, viď? Někdy.
No dobré, teda zase no, dobré. A jamné Zase jsem tedy. Aha, auta. Goríš. No to furt s tím máš, pane Bože. Nefem. Tak jo, Polka teď... mojich serverů o těba se tak volá. Ale je to pěkný jméno, takže to máme takto. No a jak vzniklo? Si mi nepovedal. No, že nebyl čas, jako já bych ti to řekl, že bychom natočili ten parkour, ale to bohužel nebyl čas. No, tak povedz teraz. Natáčíme. No a co to myslíš? Už má Koho názor, to jako znamená? myslíš, že umím tak dobře stříhat, aby jsem vystřihnul takovou část. No. Tak mi... Aha, takže to je dlouhé. Ich bin. Ať já Irbin furt, když už to není Afganistán, tak to je Irbin, pane bože. Mám čas si říkám, s kým já to hraju. Aha, tam jsou Game of War a mškle Afganistan. Já ti potom pošlu to video, odkud to mám, budeš srať. OK. Bylo zase něco jako ten livestream, ne? Jak jsi tam posílal ten smích, nebo co to bylo? Si ani pořádně nepamatuju, co jsi to posílal, co to bylo? To byl nějaký smích, že jsi tam upozorňoval, ne? Jak jsi někam Hej. posílal ten livestream. Hej. Pamatuje, dobrý chlapec. Tož dobré to je. Nie, to nesmie hovoriť, to hovorí Jirka Král. Kopíruješ! Tam kopíruju. A nikoho nekopíruju. Ty si Goro. Jo jo. A Goro je originální, už jenom samo o sobě to jméno. Som zvedavý, čo potom povieš, jak to vzniklo. No a to se dá. Říkám, není to vás tak těžký. Goro, Řeknu ti to Gorila. tak, řeknu ti to takhle. Nevymyslel jsem to jméno, jo? Použil jsem ho od někud, jo? Nevymyslel jsem. Copyright. Ale já si řeknu, jak, to, jak jsem ho použil, nebo odkud jsem ho použil. Jo, tak co ten copyright odvoláš, uvidíš. Počkej, to je moc malý, sakra do fuckov. No to je moc malý. Ježíš Mare, a žádný perverzní myšlenky. No, joj, škoda. Já dělám škoda. Já tu z vodou odstraňujem tu trávu. Tráva. Nic tam neodstřeluj. Odstraňujem ty, odstřeluj. To vypadá hauzově tohleto. Co to bude? Nějaký švajné kaput? Co tam dělá tam ten? Tam je dělá sami nějaký plotky. A to ani kukaj tu, more. No pičí se, já tady mám taky plotky. Co si povedl? A trošku jiný plotky, pravda. Aha, ty tam máš nedr. Ty vidíš? No tak si domyslím, keď tam povieš, že máš iné, no tak asi nedr, nie? No můžu. Sakra, má vlastně ještě jedna osmička není. More, ja si dokážem dať tu render distance až na 32. No, a máš mi z toho fotky z tej hry. No, ja som to na Skyboku dokázal. A no, išlo mi to. Skyboku, znamená, že Skybok je něco jiného, tam máš 15 bloků a nic. No 15 bloků, ti dám 15 bloků, more. Tak na jakým Skyboku byl jsi? Nebyl na tom vašem? Ne. Na mojom. Tak dobře, tam chlapeň. 15 bloků není, tam je veľa. No tak je čak tam je uvidíš. 20. No tak, no. No, nevhavarím, no. Však ti potom pošlem screeny. No, tak to se těším. Vyskúšame fotky urobiť. No, 32 čankov. Já mám teďka 30 FPS a render distance na 8 nebo na 10, teďka nevím, na 8. 8 more, neopice, 10. Ti dám more 9. Ti pošlem potom tu kabel. Okay. Tak si to neviděl. Takže něco mi nelíbí, že mi to nevychází, že si mi to je to zatiaľ iba trávu, zbieram semienka, také ružičky, jak sa to volá, popy, také hovna to zbieram. Ale uklidni sa, buď prostý, už nehrajem parkour, tak nemusíš byť prostý. O more tu tráva všade. No vidíš, ani neumíš mluvit. Nemůžeš mluvit z toho, jak jsi prostý, vidíš? Ham, ale kam Afganistan? Do prdele.
To mě budeš opakovat hodně dlouho, ten Afghánistán, co? Ze Už se svod naučil ze zadu, no tak teďka to bude Afghánistán, hej. zadu, ze zadu. Ale nevím, jsem ti to říkal nepřímo nějak, já to ani nevím, jestli to jmenuješ. Co tam robí ten cigán? Nic. Už to máš fotky? No, ještě nie. Nic to ještě nenastavil. Mám 30 FPS. Ježiši Kriste. Kristové oči. What the Nečum. fuck? To čo tam robíš, parkour? Ne, domluvili jsme se, že parkour budeme dělat někdy jindy přece. No to bueno. Ne, ne, ne. Ale krejt. Doufám, že Ale to už je za mnou ta mapa, jo? to poje. To už je skoro čtvrt roku. No ne, skoro čtvrt roku už No to bude. problem, no Za mnou. problem. Tu si dáme toto a dám si Francis grafiku, lebo som rebel. A fotky nebudú žiadne. Ne, nebudeš to mít ani ty fosky. Bude iba Žeho fotka. spadne na... Žeho spadne na nulu. Tož nedobré. Co pak, už to máš nulu? No. Tak to máš Mám jedničku. Jedno FPS-ko. 120 teraz. Jo, render distance na 2, viď? Maximálně. Tak na Netreba 2. viac teraz. No tak dobre, ja si to dám aj na... Koľko? Dám si 8. Mám no aj tak. Teraz mám 60. Ne, tady ty smažou ty Ghostony se mi nelíbí. Mám takové propojení ty lampy. Tak jo, takže co tu máme? Vyskúšam 32. Ono to bude trvať, kým sa to načíta. Takže. Potřebuju vodu. Ne, můj kýbl. Můj Kýbl. kýb. Jo. Kašek tu. Ze zadu. Kašek to bude Co svítit? to? Jinak, když budeme ukazovat ty domy, no tak Jo, tady je jsme tma jako v zvolili. kýblu. No, je tu, o, tak to je, krasota moje, svítí. Jo, Svítí, moje. svítí. Je to tady taky pěkně svítí. Co tam? Je, tam je to město tak Proč máš krásné, svítí. uzavřený tu cestu? Tam nemáš branky. Do čumu? Jo, mám tu branky, more. Čum, jak se to Není otvárá. vidět. Ale hej, Co tam no máš tak. dál? Tam máš nějaký listy, ne? Tam má fakt listy. Nečum. Ale, Čo? ježišmarja, tady je kytek. No Taky tak ne... seš... Nechceš otevřít květinářství? Ne. Proč ne, abych ti ty kytky klidně dal? Čo? Šabat. Pojď, já tě dám, pojď sem. Tak jo, tak já se přijdu sám. Ne. Jo? Běž do prdele. Tak si se pojď ty. Já už se blížím. Co? Já budem mať tu květinu pred domom. Aj mi to krásne vyšlo. Tak pojď. Kde more, tu more, chámeš ty kudel? Tak abys neřekl, že ti to přímo kopíru a že ti dám lezu do zelí. Kopíruj si, ty bude shejtovaný. Tak to máš tady. Máš tam i semínka, i kytičky. Kde? Tady. Vypadni. Já to tam nechám. Čak, já si tě taky nechal. Ovce. Umři. Ty, já ti dám more, dar čo? Máš tam kytičky. Ukáž. A co z toho? Už nie sú. Jen tak. Ja viem, čo ti Jestli chceš, urobím. za chvilku dostaneš i žlutý kytičky. A červený. Ne, Ale jo. ne. A bílý ještě. Máš tam dýně. A u vždycky ksichty se ti tam smějou. No. Okej, čili teďka tady to ještě malinko prodloužíme. Počkej, jedno čo vyskúšam. Tuto pekne zadávam, Igor, když nevidel. Ale žádný zdi z bedroku. Hihi. To bubuje. Na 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 na.
Já se tu zastavím, aby nič neviděl. Nestav tam tu hlínu, já to vidím. No a ho neuvidíš, co robím za tým. Vážně? Jak ti řeknu, co tam děláš? Máš tam nějakou díru pod tím, TNTčko? Teď to ničíš tu zeď. A teď to No. děláš díru. Já ti dám těž darček. A nebude to TNTčko, bude to čestka. Jo, v ní bude TNTčko, viď? V něj bude TNTčko. Na mě ne. Já potřebuji Tu stavět. přijde a bum bum bum. By se mohl stavat, že nerobí debility, čo? Ne? Žádný Ne. TNTčka. Ještě mi tady Tu spadne čestka. internet. Takže teďka jdeme použít náš Let's Play design. Tak. Tak. Tu si pojď po čestku. Moment. Nemám čas. Drž hubu. Takže, už tam jdu No, pojď si a rychle. rovnou ti to skritizuju. Dobré, Kde jí tam máš máš? čest. Kde? Tu. Je tu. Já myslím, že mám i k tobě. Já vím, co se stane, bum. Mně je jasný, že to byla trap česka. Hlavně jsem říkal, nech vesnici na pokoji, ti nezničíme, viď? Co se opraví? Se opraví. Nazvěj věci pravými jmény. Tak. Tak a můžeš spravovat, chlapče. Já ti tady ještě přidám tohle, co? Co já tam nic nebudem robit? Sprav to. Co je more? Dělej. Dělej, sprav to. Ne. Kde jsi? Choď preč. More nechodu. Sprav to. Bě. Sprav to. OK. Sprav to. Spadni. Šmejde. Tak to sem, jo, to sem. To bude dobré, to bude dobré. More. Co? Nič. OK, kde jsem spadl? Škoda. To je torč, to jsou dřeva. Paráda. Tak a jdeme na vlastní stavbu baráčku. Proč dávám to dřevo pryč, když ho budu potřebovat? Takže, jak to budu chtít mít velký? Dejme tomu, že tam je to jezírko. Toto jezírko se mi tady líbí. Já vím, co udělám. Typiko, tak a to budeš čumět, chlapče. To Co, budeš já čumět. nebudu čumet, ty ma Vypadni, nechytíš? vypadni ty krávo jedna. Tak jo, tak já jdu. A ne ty. Zekir. Co pak ty jsi holka, abych ti říkal krávo? Já nevím. Tak počkej, jak to Se bude chtít. nesměj. Tak já to budu chtít takto. Minimálně. Jak to je velký? Má to bude stačit. Tak, teď to budu Tu chtít. mám vodu, zničit vodu. To dáme tu, to zničíme Ne, já urobím tady. moderní dom, je tu také drevené hovadiny. Budem robit tady. Som si přišel na dobrý design, ale ne, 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 fuj, bo dvere ostanú. Aj dvere idú preč. Počkej, jak to je tady dlouhý? Tady to je kolik? To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. OK, takže to je. Kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sum.
9, 10, 11, 12, 13, 14. Tak. Jelikož to chci mít pravidelný, protože pravidelnost se taky cení, vypadá dobře. Já vůbec nevím, co robím. Ne? Já nemám nápady. Nezapomeň, že to byl ty, kdo si tady to vymyslel, že tady to můžeme spustit. Jo, buď. Byl to Zekir to vymyslel. To není pravda. Ale je. Není možný. Nebo vám to... Zekýr nemá dobré nápady. Vážně? Neštěně, nebo teďka pauze na chvilku nahrávání a přijdem tu tam hodím screen konverzace ze Skypeu, jo? Jestli mě naštveš. Aby lidi viděli, že jsi to vymyslel ty. To Jakože... nemůžeš urobit, není možné. Proč ne? Řekni mi jeden důvod, proč bych to nemohl udělat. Nefem. A tak vidíš. Takže mě O moc neš... chvíli ti pofem. Takže mě moc neštvi. Moc Ticho udělám. buď. Ticho. Ne. Štvi mě. Radí ti dobře. Pro mě to je jednoduchý, jenom vypnout a rychle zapnout nahrávání zase. Pro mě to je stisknutí akorát F9. No to pojednou a co? Já ještě v dělat těž můžem stisnout a ukázat. Vážně, hlavně že... Kdo se tady stěžoval, že nemá místo? Zekír, Zekír. Ale mám ještě, ale... Málo. Tak. A. Tak to je jedno. No, radši co? Je to zahradím to jazírko, ale nevím vůbec, co postavím. Tak zaimprovizuj. Už asi vím. Doufám, že se mi to vydarí. Keď ne. Tak seš píp. Vy to říkám. Okej. Tak jo. Víš, ona ta kráva mi tady vadí. Tak já zas jdu. Ne, teraz už ne. Počkej, takže to je instant damage a umřete svině. A bude klid. Ne, ne, ne. Okej, tak, ne, tak, a je to. Afganistán. Tak s Afganistán. tím, tady mu má zase invisibility, ne, tamhle. Afganistán. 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 Ory. Nebudeš mi menit. Nebudeš, není možný. Myslíš? Monogamy mode jedna. Monogamy Ale mode. hitnul ses, hitnul ses. No. Hej, táhni s tím. Není možný. Ty nejseš možný. Víš, že na to povím? Já, nechci to ani vědět. Aha. Pozeraj. To mě se vůbec lezeš, pane bože, já tě tam taky nelezu. Bé. Bé. Tak já se upadl zase na tvoje na oplátku. Pěkná kvarcová stavba. To máš co za listy? A on Ok. má pod tím dýně, to mě nenapadlo, díky. To je Nes, co? nemusíš, Ouk? nemusíš. Nemusíš. Můžu. Nemusíš. Kdo to řekl? Já. Není možný.
Ani. Hej, tak dobrý, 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 zase jdeme stavět, jo? Dobré. Hej, on to tady zase odbouchte. Idiot. Nejsem. Seš, furt tady odboucháváš kudní v píce, ale to si bude zpravovat tu lesničku, vidíš. Ne, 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 ne. Hej, to bude pěkný, to bude pěkný. Hej, já vyhraju, já vyhraju. To se ještě uvidí. Postavím takový baráček, že se nebude stačit dívat. Postavím takovou modernou vilu, že se nebudeš ani vydání prdněš. Ale... Krátce říkám, že jsme možná měli jít na ten úplně klasický svět. Prečo? Já říkám, nic se nám tak napadlo. Pěkně u řeky, že by jsem si mohl bejt. Tak to už je jedno. No mi to je jedno. Já to nemám skoro nic ještě postavené. O to, že si necháme tak. Tyjo. To docela tak napadlo. Bychom si našel nějakou skálu velkou a tam bychom postavil hrada pod tím dědinu. No to by tak to zkusíme? Ne. To bychom mohli další let zbuild. Jako horu najít. Jasně. Můžeme zkusit. Nějaký hrad. To by pochota, pojď. To jo. Já fuj, tráva. Už aspoň to se dá vypnout. No tam se dá nastavit ten svět, ale... Já nechci. To je až v 1.8. to nastavování světa. Ale máš pravdu, dá se to nastavit, ale... V tam je máš ten vlastní nebyli. Svět. To jo, ale tam by jsme zase měli bugnutý skiny, proto jsme nedával 1.8. No. Ty bys měl Steve, já bys měl... Ty už si mal pyžamoči, jak tomu hovoríš. No. To jo. Kde já to mám? Tady. Uvažuji o tom, že se mění trošku texturpek, za nějaký takový trošku reálnější, co myslíš? Mám to zkusit. Já jsem mal si stáhnem nějaký na moderní dom. No. To mi píše more. A nevím. Dáme potom tady ten svět ke stažení, až to budeme mít hotový. Se do mě rušit na Skypeu, nikdo to tu neotravuje. Můžeš. Ale ptám se, dáme potom tady ten svět ke stažení, až to budeme mít hotový. A copyright. Tak jsme nebude copyright, když už to... My budeme mít natočení, že jsme to zvládli, ale jsme to stavili podle sebe. Je to hej, žádný copyright nebude. Hej, to ty kakaju. Jakože já ho využijem asi na bazén. Hej, neopíš se, já chci taky bazén. No a co? Já povedal první. No a co? Já jsem to řekl první, já jsem to totiž měl na mysli už s tou řekou, že jste jí řekli, že jsem si udělal bazén. Jo, no takže... tak bazén to je také, že... Ale no bazén jsem já vymyslel ještě, když jsme měli ten první let's build. Když jsme stavili ten dřevěný baráček, jsem já vymyslel bazén, jo, takže... Nepovedal by som. Vážně? Tak se vrátí na to video, na ten začátek. To byl jeden z těch posledních dílů, myslím, že 5. nebo 6. díl, když jsme dělali ten bazén. No to bylo ještě taky normálně, ale to už debility robíme. Tam bylo to seriózně. Tutožně. No, tak taky tam děláme docela... Třeba ty koleje, to byl docela zajímavý projekt. A myslím, že se nám to i docela povedlo. No. Jako, to je takový blbý, tam v tom neděláme, že třeba co tam už máme. Ty chodby a někdy asi 3 nebo 4. Z Skyboku tam... asi nejvíc robíme debility. Ale je pravda, že už bychom to možná mohli dokončit, ten podzemní barák. Jak to možná v příští nebo ještě pak 1 nebo 2 díly by jsem tomu dal a pak by jsem to nějak zakončil. Potom bychom vyzkoušeli ten hrad. Můžeme zkusit hrát nebo... Možná dlouhší, ale oba hrát. Hrát vesničku, no. Alebo to můžeme rozdělit, že jeden bude hrát, druhý. No,
Jakože jde, let's build bude hrát, potom máme jenom samostatně vesnici. Můžeme vyzkoušet. Jak malý Jirka král, let's play. A jo. To má, myslím, to moje království, nebo jak se to jmenuje. Tak já čili, já se teďka počím Sandstone. Ne, sobě. Tak to. Teď to půjde takto. To. Počkej, už tady to je o jedno výš. Paráda, vyšlo to. A tady dáme hezkou cedulku. Paráda. Paráda. Tak ať si počíme tady ty oak leaves. Ne, počkej. Ne. Tak dobře, tak si dáme jiný. Ale tedy ne... Můžeš, ale tedy ne, ne. To už moje. No dobře, tak já si dám jiný. Šup za to. Si dám třeba ty smrkový. Tak, toto bude tak. Jejíž smrk vlastně nemá listí. No tak já tomu můžu říkat správně lesácky asimilační orgány. A vyřešil jsem to. Žádný listí, asimilační orgány. Jak když si to vymeš, tak smrk nemá listí. A přitom leaves jsou v překladu listy. To je trošku nedořešený. No, Mojang. Minecraft je velmi realistická hra, ale nám to nevadí. No. To jo. Třeba, že DM mají ksichty, viď? Mhm. Vyřezané jsou. No je tak, že běžně najdeš. On tak bude se jedině s vyřezanými ksichtami. No, že tu. Vím, že se ti tady negenerujou přírodně. Hej, ten dom bude jako celkom velký. Já jsem to tam udělal blbě. Tak to budu se zničit, ale nevadí. Když to tu dáme za 5 dílů, no tak budem rád. Pojď se pozrát za tě, jako to tu vyzerá. Káš, počkej, hej, tam budu. Ne, počkej, to bude větší. Hm? Zekir stavia. Zkoušíš se inspirovat tím, co máme tam na tom světě? Čo? Ne, jak máme ten soukromý svět tam, jak jsme byli tenkrát jednou. Tam... No, raz. Jo, tak když jsme se vám někdy zase mohli zahrát. No. Jsme říkali, že uděláme video jednou za měsíc. Zatím nebylo žádné. Zatím bylo akorát jedno informační, minutový. No. A už to je přitom měsíc a půl. Zatím to. Ale když jsme to tam udělali docela dost. No to hej. My tam máme druhé poschodí a podlahu, a i druhé trošku. Jo jo. Vlastně sám u toho schází, akorát tam to dělat střechu a interiér. No. Tak to ještě bude trvat. Ještě něco okolo toho. My se dohodli, že tam aj tak on ten dom nebude. Že tam ještě dačo bude. Že tam robíme město. Či, nebo dačo také. Jo, zkusíme něco vyrobit. A pak by se natočil video, jak mi to bude hotový. Ten barák. Tak v tu chvíli by se natočil video a prostě se tam ukázal. Aby nehovorili, že jsme stěhli. Jo, a tady zadělám tu vodu. Hej, ale to bude moje strašně velké. Jo, tak já mám teprve teďka takovej dvorek hotovej. Ale já tu budem dál ještě tu podlahu, kámo. No to taky. No, ale já tu mám velké. To se ještě neviděl moje.
Čo, ja som to videl, to tvoj obdĺžnik. Ale to nemyslím, to je ten dvorek teprve. To není barák, to je dvorek. Tam Ja bude budem... bazén a takový. Posezení Ja tam viem, udělá. čo... Posez... teraz... taký noha, toto bude dobré. Bude Posez... stromek. Já tak si počkej, až já budu zase dělat posezení. Ty, o posedení viem, jakého... Kamaha. Tady to ještě zaděláme. Budem mať, no nebudem hovoriť, čo? Je to v pošti. Tuto jedem, poviem. Jak pokud byste někdo chtěli, tak tady to máte. Je to teda Čo? ten Overworld. Ne, já tu jsem teďka ukázal jsem do videa si, kdyby někdo chtěl tady taky stavět. Je to... Pomeno sít. Ježiši. Dlouhý Trošku číslo, co? veľa. No. Čili je to Superflat Tak to ani Overworld neprečítam. Presents. To ani neprečítam. Koľko to je. A vždycky, já mám pocit, že mám vždycky tady na, to, na ty čísla smluv, já mám vždycky nějaký šílený hostumero. A vždycky, já nikdy nemám krátký seat. Všichni mají třeba 4 místný seat a já to mám prostě na 10 míst a ještě je to pomalu málo někdy. Okay, tak vidíš. Přesto vlak nejde. Jak to bude vypadat, že to tady vyplním? Kaš. Já, je to vypadá mrtě dobře, tady teďka se mě něco povedlo. Nevím, hej. Že to mám pro tvoj poschodové ten dom. No, jak chceš, to je na tobě. Oba je to velké. No, tak uvidím, já první urobím. Uvidíš, jak to budeš mít vůbec. No, tak začal to jako celkom toto tu kopať. Se mi dvakrát nechce. Nesmeme pomáhat. Ale no tak. Co pak? Už jsi v koncích? Ale nie, že nesmíme si pomáhat. Ale no tak. Ale nie je tak, jako to kopať, no. By se mohl začať. Mohl, no. Ale je si to ještě začneš stav. Přímo na tobě. Já nevím, tady na tom světě jsou nějaký jeskyně, hrál jsi na tom někdy? Tady na tom Overworldu. To nie. Co mi zdá, že tu by nemali být, nevím. Jenom, že totiž budu taky dělat sklep. Tak jestli mám počítat s tím, že se můžu někam prokopat, nebo ne? Nevím. Nevím. Já jsem čekal, že to bude... Já jsem si tu taky priestor vyhradil a nakonec to že jde tu. Hm? To bude sranda. Já tady to ještě odkopnu. Co teďka děláš? Já? Je zírko tu. No, já si teďka taky dělám bazén. Já ještě ne, já tu jezírko musím to. Wow, já budu mít bazén hustý. Já vím, co tam dám. Oh, Jo, já zase budu mít pěkný posezení. Já budu mít těž. To bude... Doufám, že to nebude rovnaké. Bo okay. No tak fail. Tady to můžeme dát třeba tady to dřevo. Vůbec nevadí. Jezírka Bobe. Taky jsem tady musel jedno zničit. Já už třetí zahradzujem, takže klid. No ale mě, že bys tady nepoznal, kde tady bylo jezírka. Tak ani tu. Obo já tu zničím aj ten pěsok, všetko. Čo tu je, aj ten štrk. Já jsem měl výhodný, že jsem tam nic neměl, že jsem to měl přímo ohraničený jenom trávou. Já to můj pěsok. Vyštrk. Paráda. Tak jo, bazén je naplněný vodou. Já už musím dorobit ten dom, že si urobím bazénik. Posedění. To bude i bavonku. Potom se vrhnem na dnu. A mně, že já to nemám. Já to nemám ani pravidelné nič. Je to prostě jen to hociak. A to je špatně, jaký je. Co je? Já takhle pěkně, to je možná moc vysoký, tak. Ty to bude mít, že je skoro dorobené jako já. Považ se. Tady to je můj osobní design, který už jsem použil hodně krát.
Ty to budeš mať určite skôr dostávané. Co? Ty to budeš mať skôr dostávané ten dom. Jak ja. Prosím tě, já jsem ještě ten barák ani nezačal stavět. Ja to toto kopať. Dobre, takto. Hop. Vychází, tam se ještě o jedno zvětšit. Kterou stranu to potřebuji zvětšit, tady na to. Moment. To, paráda. Budeme pozorovat trošku. Už to vychází. Jak to še nevidím? Načítaj se už. No jen počne. Mám tu na 16. A. Ah. Ne. Ne, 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 ne. Co? Ten tvoj plot, taký jsem chtěl těž a já urobiť. Ten okolo toho. Máš nějak? Máš to už. Tak já si ho urobím, jakože. Ne, mi to máš. Můžem. Moje to. Ty si mo... No a ty si opozeral to istý, takže kľud. O, ja som ho chcel, tak ne. Smúha. No, zabraníš mi? Nezabráním? No. Ale. Ja mám i slunečník. Aha. To máš do mňa zase. To som ja robil na tom moc build o prvom. Udělal jsem tady ten slunečník, mám, to bych si už nechce, zkoušel někde v březnu. Takže. Ale hej, keci, keci, myši v keci. Já ti potom pošlu screenshoty. Ne, ne. A tam ty screenshoty jsou pojmenovaný podle toho, kdy byly pořízeny, tak tam se můžeš mrknout. Ne, ne. Já neumím číst. Ale. Co si to napísal? To určitě něco na mě. Nic. Aha, co máme? Teďka ještě. Já, šu. Ale zatím mě to ještě baví. No potom to kopat a dávat to tam, no. Teď si postavíme stromeček jako, stromečky jako máme v survivalu. Akorát, že už se nepamatuju, jaký to mělo rozměry. Takže to už je to asi měsíc, co jsem postavil. Se nesměj. Ty se tady mě opičí s posazením. Ne, já ho ještě nemám. No, budeš mi říkat. No a. To je stejný věžce, kolik je tady. Tři. Tady je 68. Ještě jedno? Ne, já jsem to. Dobře. 68 a tady je kolik? 69. 68. Víš, co jsem rozkoušel? Ne. Já nechci vědět. Postavit dom 100x100. 100. No, a jak se to povedlo? No, postavil jsem ty stěny všetky čtyři. Ježiši. A potom... Ještě podlahu. A dělal už jsem nic stával. A pak už si ho přestalo bavit. No tak... To bylo velké, strašně. To jo, 100x100 to je šílený. 10 tisíc bloků kopať. To jsem na superfletu, ne? Tady takový pěkný strom, že se bude žítit. Stromy, tady budou mi dva. No, I don't care. To mě vůbec nezajímá. No.
ještě nepřijeli. Tak, já už to mám dostavané. No. Teraz ještě podlahu. Koukou, tohle to jste Ale řešila. zatím to je velké. To je velmi velké. Teraz jste možná počuli vrzganě stoličky. Pši. Ne, ne. Pši. Tak já jdem kopat. Já to robím mojím Jo, způsobem, že si dám pši. lopatu efficiency 5. Alebo nie. Absolut máš. I to máš hnedka zničený. A aká bude podlaha? Asi biele drevo. Ho, ja viem, čo urobím. Tak. Fuk. Počkať. Funguje to? Je to? Vod. Prečo notebook nejde? Ja som chcel ako zvonček to urobiť a ono tu robí iba... No, vážne. Čakám, na ti věřím. To bude taký zvonček, si to nebudem počuť, ale to je jedno. Víš, něco poradil. No. Přiveď do toho redstone. Ale ja tu mám hneď, ale ono to ako urobí ten zvuk. Aj tam to ono. Ne. Aj Paráda. tú melódiu, to zase aj ten obrázok toho. Ne, film. Si máš prísť pozrieť. Už jdu. Aha, tu nemám jazierko, ešte jedno zakryté. Nič si nevidel, nič si nevidel. Viděl. A pomůžu ti. Nepomáhat! Alahu! Alahu a chaj. To vo vodku teda skoro každý. Alahu. Nevím, čo s tím mají. Nevím taky. Pěkně ty. To už tak pro dnešek ukončíme to video. Já jdem pozrieť tvoje. Klidně můžeš, ale ještě tam toho moc není od toho, co jsi odešel. No veď. Pojď. Ježiši Kriste. To však to už dobré. Tu si sadnem. A tady se mi povedlo na tou bránu takhle pěkně to vyplnit tím myslím. Co si o tom myslíš? No, akorát to, že já jsem chtěl těž takéto... takéto pohodu robiť. Ne, Vím, že nic. mám, vím, že jsem o něm první už tady na těch lampách. Ale nie akože tento tu. Welcome to Goro. A vieš, ja som chcel práve, že toto tiež a tieto istý. Tak chtěl ty klasický, ne? Mhm. A tak, neviem, každý niekoľko, takže... Tak to už tak ukončíme. Mhm. Jo, počkaj. Počkej, mám telefon, jo, tak já jsem za chvilku tady. Tak jsem zpátky, já už budu muset končit, jo? Tak jde si. To ukončíme? Tak. OK. Počkej, pět. Tak my toho pro dnešek ukončíme, děkujeme za shlédnutí, doufám, že se vám tady ta série bude líbit a určitě nezapomeňte už psát názory, co si o těch našich stavbách myslíte, není toho tady už málo, čili, takže s váma pro dnešek koučíme a zase někdy Ahoj. Tschüss.